situaci a daří se mu to ve spolupráci s Nystrémem. Švédský bek nahazuje puk na ruské území. Grudinin. Pašin. A teď zase Rusové v problémech s rozehrávkou. Ljungman a z druhé strany. Tam byl dobře najetý Granz. Výborná přihrávka Daniela Ljungmana na švédského beka, který se nabídl. Z druhé strany Edvinson. Přihrávka rukou. 4 minuty a 7 sekund do první sirény. První vážnější konflikt mezi oběma soupeři, který musí trhat čárový rozhodčí. Ale zatím je tu málo osobního kontaktu a hlavně málo střelby. Rusko-Švédsko 0-1. V 11 letech opustil Jaroslav Askarov se svými rodiči Omsk. Společně se celá rodina přestěhovala do Petrohradu. 3 roky hrál za juniory Bulldogů, což je jeden z menších petrohradských klubů. No a nakonec se vypracoval v nejvýše draftovaného ruského brankáře do NHL. A tady ještě jednou výborný zákrok proti Grancově střele. Brankář, který narostl do 192 cm, ideál pro NHL.